si udělali topinky. A k tomu máme tataráček. Biberone. Vypadá to trošičku jak Balaton po sezóně. Nikdy žádný lidi, jenom kachny, kachny. Člověka nepotkáš za celý den. Řádně teda turisty. Ty se připravujou, ale hosti nikde. Parkovacích místů mají nalajnováno, jak kdyby měla být sezóna plná, na to, že je 5. srpna, tak je tu úplně prázdno.